Takže čau, já vás zdravím u dnešního videa a dnešní video je jenom takový malý vzkaz všem, kteří mě sledujete a kteří víte o tom, že jsem vlastně už na YouTube nějakou dobu. Takže já jsem vám chtěla jenom oznámit, že nebudu, no jako těch věcí je víc, takže za prvé, že nebudu asi už tak často vydávat Ztracena v temnotě. Nemám na to moc času a taky i ti herci nejsou každý den přítomní. Takže já se předem omlouvám, že to možná bude vycházet třeba jenom jednou za měsíc. Tak si prosím vás zdočkejte, jako já nemám tolik času opravdu. Té školy už je fakt hodně a jako i ty ostatní toho nemají vůbec málo. No a ta druhá věc je, že nechci, abyste někdo měl strach nebo něco, ale pokud si vzpomínáte, jak jsem měla kradený účet před Vánocemi, tak se zdá, že už se to stalo vícekrát. I jedné moje kamarádce vlastně, nebo takhle, dá se říct, že více lidem z mého klubu už se to stalo, že někdo jim účet hackl pro nic za nic a pak se jim objevilo něco vyskládané v inventáři ze zlatých ikon. Nejsou samozřejmě sami, ale chci vám jenom poradit, jako pokud to jsou hackři, jako dá se říct, že ano, pokud vám jako hacknou účet takhle pro nic za nic. Není to výmysl, nevymyslela jsem si to, takže jako bacha na to. Radím se moc nezdržovat v Modlandu a nepřijímat přátelství cizím lidem. Když tak jim nejdřív napište do pošty, co jsou zač nebo něco, abyste když tak věděli, kdo to je. A radši fakt na to bacha. Potom doporučuji, kdo je Star Rider, rád někam dál od Morlandu, nebo popřípadě od Steve's, pokud se jako trochu bojí, ale spíše to o tom nepřijímat to přátelství, no. Ale prosím vás, nemějte strach, já nechci vytvářet zase žádný bludy, že tady řádí nějaký hacker nebo něco, ale jako fakt na to bacha, buďte obezřetní, nikdy nevyslovíte hesla ani e-maily. Jako může to být hacker, nemusí, může to být nějaký bej prank, nemusí, takže jako trochu dejte na tu obezřetnost. Ale zase takhle, nebuďte zbláznění, nepanikařte, nic to není. Stalo se to málo lidem, možná o tom ani nikdo neslyšel. Jako fakt vás jenom varuju, abyste byli obezřetní a po případě ty stáje, protože v Morland tam vždycky bývá nejvíc podezřelých lidí, Fortpinta, Steve's, kde se oblasti, kde se vyskytuje hodně lidí. Tak tohle jsou prostě jenom rady ode mě pro vás, protože prostě třem lidem z mého klubu za poslední měsíc a půl jsme prostě byli hacknutí, ale vykradení jsme nebyli, pouze jsme měli účet přeházení. Ze zlatých ikon něco vyskládané v inventářích a ve stájích. Takže nemyslím si, že je důvod se bát, jako. Jenom to berte na vědomí, že něco takového se stalo. A ta třetí věc je, že jsem se vás chtěla zeptat, jestli třeba budete chtít nějaký let's playka, že už jsem jeden krátký natočila. Tak jestli byste ho chtěli vydat nebo natočit po případě těch let's playů více, nebo třeba na aktualizacích, nebo nějaký call s klubem, takže komentujte, pište, co byste chtěli. Nebo třeba pokud byste chtěli i jako točit pravidelně aktualizace, nebo chumpy, pokud byste chtěli natočit cokoliv, tak mi napište. A jestli byste taky třeba chtěli nějaký videa s klubem, nebo klub call, to by mohlo být docela zajímavý. Nebo pokud byste chtěli ask, a nebo jsem dostala ještě takový nápad, že bych udělala call na Skypeu, což by bylo vlastně to, že já bych byla na Skypeu celou hodinu online a mohl by mi z vás kdokoliv zavolat a měl by možnost se mě zeptat na jakýchkoliv 5 otázek. Dala bych to když tak na YouTube, normálně by to mohlo být třeba i veřejně vysílaný a každému bych ty otázky osobně zodpověděla. Takže pokud byste chtěli tento call hour, tak taky komentujte, jako pokud byste o mě se chtěli něco dozvědět. Což možná už bude třeba na čase pro některý. A já jsem vám chtěla teda ještě poděkovat, že mě moc sledujete. Pořád mi ty odběratele rostou a já jsem teda jako ráda, že jako mi nějak nedadáváte nebo něco. Já jsem čekala, že tady proti mě budou nějaký spory, nebo já nevím. No a samozřejmě
Když koně mluví, jsem chtěla upozornit na tu druhou sérii, že už nebude vycházet tak často, ale třeba je taky jenom jednou za měsíc, jako to Ztracené v temnotě. Důvody žádný čas, hodně školy, prostě je toho na mě moc a taky hodně času, když se na SSO spíš trávím tréninkem nebo prostě natáčením jiných videí a jak jsem říkala i s těmi herci a prostě taky občas nemám nějak, nemám jako tak velkou fantazii, nemám tolik nápadů. To bude možná asi tak všechno, co jsem vám chtěla říct. Jinak jsem chtěla ještě upozornit na jednu věc vlastně. A to je, že někteří stále mají zájem o můj klub, jenomže můj klub je bohužel úplně plný. Ale kdyby se uvolnilo místo, mám už napsané ty zájemce, kteří mi psali. Takže nebojte se, že byste na té soupisce třeba nebyli. Jako rezervaci tam máte, takže kdyby někdo klub opustil, tak už byste byli prostě první na řadě. Ale já fakt za to nemůžu, fakt jsme přeplnění, ale jako bylo by fajn, to možná do SSO napíšu, že by mohli udělat větší kapacitu klubu. Protože je to taková docela nevýhoda a docela mě mrzí, že pak zklamu ty ostatní lidi, že se do mého klubu nedostali. Samozřejmě já jsem ale nečekala, že můj klub, že se s ním něco takového stane, že bude takhle populární. A za to se vám chci právě taky omluvit, že kdo se do mého klubu nedostal, tak bohužel to není moje vina, je to prostě ta kapacita, což je škoda. No a to bude nejspíš tak všechno. Jak víte, tak na SSO teď byly přidány nový severošvédský koně. Jedno z nich právě teď trénuju, už jsem dávala na YouTube, jak si ho kupuju samozřejmě. Tak taky mi můžete napsat názory, kdo se třeba nudí. Mě ale nejvíc samozřejmě zajímá, jak už jsem vám říkala, s těma let's playma a to, abych netočila jenom furt dokola ty samý videa, aby to nebyla taková ta nuda. No, takže já doufám, že se vám třeba bude líbit ten nápad Kolhour, tak se mi ozvěte do komentářů. Já moc děkuju, že jste se podívali na tohle video a tak se uvidíme zatím teda příště. Ahoj!